Nasledujúci program nie je vhodný pre divákov mladších ako 15 rokov a divákov, ktorí nepozerajú televíziu. Vitajte pri programe, ktorý nikto nepozerá, ale všetci o ňom hovoria. Pozorujte mi výtrnice, tady se mi dostalo do huby jedno video od nějakého týpka, který se jmenuje Haubík, to je asi nějaký mladý roštěnec, tak 14-13 roku bych to viděl. A hodně lidí mě to posílalo, asi 4, mě to posílalo jako vodka, že se tam podívat. To video se jmenuje Natočím společné video s Písim. Doufám, že to nebude nějaký nenávistný na mě, protože jestli to bude brácho, tak to je v píči. Pojďme si to video pustit a já se pak tomu vyjádřím v rychlosti, pojďme na to. Takže určitě znáte PC-ho. Pokud nevíte, kde to je, tak odkaz na jeho kanál budete mít dole v popisku videa. Už docela fakt dlouho ho sleduju na YouTube a tak mě napadla taková výzva. Sadím se s váma, o co chcete, že tohle video se k PC-mu nedostane. Kdyby se k němu dostalo a on kejnul na to, kdyby jsme natočili společný video, tak se máte na co těšit. Takže určitě tohleto video sdílejte, pište svým kámošům, že sdílejte taky. A pokud by na to teda kejnul, tak natočíme společný video. Uvidíme, jestli se k PC-mu dostane, ale jestli to k němu nedostane, tak na co si dá. No, jako poslouchej mi, a ty si jako myslíš, jako co, jako, že já mám jako čas takhle jezdit to píči přes půl republiku určitě někam, 100% nebo z Pardubic. Myslíš si, že mám jakoby, jako čas někam takhle jezdit, jako za někým, kdo má prostě sen jakoby natočit se mnou video. Ty si vážně myslíš prostě, jakoby, že mám jako na to čas. Ty vole, vážně, víš kolik ty vole mě takhle lidi osloví, ty vole, za, já nevím, co to dělám, ty vole, no jako jsi první, takže já přejdu. Takže napiš na adresu, nebo se se mnou nějak spoj, adresu znáš moji na Facebooku, ale nějak se mnou spoj, vole, a get rage, a pokud tě najdu, tak tě označím na Facebooku a pojedem bomby. Pak mě napiš, ty vole, a nějak se domluvíme a natočíme nějaký video. Get rage, a zatím počkej, To musíš vědět i tohleto, jako já... Říkal jsem ti, že ne. Já řeknu, že je pozdravím. Já jsem ti jasně řekl, že jsem přijedu a že prostě ty si tady nastavíš nějaký pravidla a já jsem jako půjdem do toho videa a prostě něco řeknu, třeba jenom čau, ahoj, a odejdu na pána, prostě si odejdu na pána, abych tady nemusel jak čurák, ty vole, čeká na ty tvoje sračky, my tady hodinu řešíme ty samý hovna, furt dokola píčoviny hovna, nejsi schopný tým ani říct souvislou větu, která by dávala smysl bez gramatické chyby. Já tady nebudu na to mrdám, já tady nebudu, protože když to máme banán, hodinu tady říkáš ahoj čau lidi pičo. Já to nebudu dělat čuráka ze sebe, ty buzrante. Já to tady hodinu jsem jdu jak čurák, jak banán, vystupuji v Kolíně, vystupuji v nějaké vole pečky pičo, nebo co to tady je, ty vole, já nebudu. Já odcházím, já končím, vole, mám nervy. Tak nic. Nebudu, já nebudu. Když nejsi schopný zapátit si jednu větu, tak nebudu, běž. Nebudu ani rejčovat. Žijutý se ukážeš, ty vole, nikdy, nulo, vyrožaná. Je to rejč prostě. Kam jdeš, ještě to jednou natočíme? Kam jdeš? Já jsem měl hlavní nápad, jakoby, že PC chytne nervy z toho, že něco zapomene nebo takhle. A pak se to prostě rozjelo, byla to jenom improvizace. Jinak ještě chci říct, že s PC jsme tam kecali asi 2-2,5 hodiny, ale je to fakt úplně normální týpek. Já se s ním kecám, o čem chcete. Takže co víc k tomu dodat, to video je nahraný, už to neřešte a já se jdu dát kukuřici. Zatím čus. Ale ty musíš stát tady. Já tam pak přijdu, ne? Ty to musíš, poslouchej mi. Ty když to, ale poslouchej. Když já tam přijdu, když tak tady budu já, tak ty lidi mají okamžitě jakoby, jo, hezky. Ne, musíš jakoby první 5 vteřin prostě musíš být sám. Aby oni nevěděli, co se bude dít, ne, trochu vzme, že to je logický. To jsem ti říkal, že jo. Já nemůžu prostě, když tam takhle budu s tebou, ne? No, tvoje spisy, na to seru, ty dislike, jo? Nemůžeš takhle. Launch press!
na zasedu, protože mě chytly nervy a bolí mě záda. A takže prostě tak nějak, teď jenom jsem to chtěl říct, jo, že mě bolí záda. Čo se... A tak mluv ne, ty vole, to se bude stříhačka dneska. Dobré, je to dobré. Haučou! Haučou! To tohle nezvaň dotoč, vole. Mi řekni, až to bude ready. Teď jsem jako já von a on jako čeká u toho tomu totále mezoru. Je tam 39, je tam 39, už není, a je už není, asi je. A takhle tam on žije celý život. 20 000, 238, mě se pěkně, haučou!